Pěkný den, milí diváci. Připravili jsme pro vás nejnovější vydání magazínu Regiony. Jsme rádi, že jste s námi. Staré město plánuje i do roku 2012 nemálo investičních akcí. Pokračovat bude úprava komunikací, s velebením ale projdou i slepá ramena Moravy. Radnici ve Starém městě se podařilo ještě před koncem loňského roku schválit rozpočet. Nebude tak muset řešit žádné rozpočtové provizorium. Ze schváleného rozpočtu vyplývá, že i v letošním roce by se měly najít finance na několik investic, které poněkud vylepší tvář města. Budeme rekonstruovat ulice U Potoka, Alšova a Rastislavova. Tam v těch dvou U Potoka Rastislava bude probíhat výměna kanalizace a vodovodu a my na to potom následně budeme provádět povrchy, to znamená nové komunikace a chodníky v ulici Valšova. Tam bude probíhat jenom teda výměna povrchu, to znamená zase nové silnice, chodníky a z největší pravděpodobností i osvětlení. V letošním roce by mělo dojít také k realizaci společného projektu několika obcí sdružených v mikroregionu Staroměstsko. Jde o pořízení výstražného systému, kde jsou zahrnuty jak měřiče průtoku vody, tak systém, který bude o případném ohrožení informovat obyvatele. My jsme dostali akceptační číslo na Státním fondu životního prostředí a je to obnova ekosystému ostavených ramen řeky Moravy, která se nachází na území Starého města, kde by mělo dojít celkovému odbahnění těchto prostor, úprava břehů a nějakým také rekonstrukci vtokových a výtokových prostorů, které by měly sloužit pro rybí přechod. No a my o to taky očekáváme i jakési zlepšení toho stavu okolí těch slepých ramen jako takových. Tato akce je skutečně velká, náročná. Obnovené přírodní plochy pak budou moci využívat také občané k příjemným vycházkám. Ve Starém městě je také rozjeto několik akcí, které sice mají soukromé investory, ale na kterých se město podílí. Jedná se například o zbudování nové tenisové haly na rybníčku se třemi kurty, nových bytových jednotek, které vznikly rekonstrukcí objektu bývalé pošty, nebo bytového domu, který vzniká v ulici Alšova. V letošním roce by mělo být dokončeno také přístaviště s plným zázemím, ke kterému se městu podařilo vybudovat napojení z obou břehů Baťova kanálu. Z té pravé strany je možné se dostat pod mostem na Zerzavici, který je, kde jsou vytvořeny schody, to znamená, dá se říct, že z obou dvou břehů se dneska dá projít přes tu frekventovanou silnici, která spojuje Staré město. Další věc, na které pracujeme velmi intenzivně, je ještě bezbariérový chodník právě od Zelzavice po Moravní most do Uherského Hradiště, kde bychom chtěli vytvořit asi 600 metrů chodník, který by zase měl zlepšit tu průchodnost mezi Starým městem a Uherským Hradištěm. Obci Nedakonice se na konci loňského roku podařilo zkolaudovat sběrný dvůr. Občané se tak zcela zdarma mohou pohodlně zbavovat nejrůznějšího odpadu. Ač má obec Nedakonice méně než 2000 obyvatel, i tak se tady ročně naskládá třeba jen na plastu několik desítek tun odpadu. Doposud fungovalo provizorní sběrné místo, které ale nevyhovovalo současným potřebám. Co se vším tím odpadem pomohla obci vyřešit Evropská unie, jejímž prostřednictvím získali Nedakonice dotaci na zbudování sběrného dvora. Budeme sbírat totálně všechno, to znamená nebezpečného odpadu a prostě zářivek, všechno, prostě objemný odpad, televize, přijímače a tak dále. Takže doufám, že to našim občanům bude sloužit a že ta obec taky potom podle toho bude vypadat a že nebude zanešena tím nepořádkem. Stejně jako v jiných městech a obcích museli i v Nedakonicích často řešit problémy se špatným tříděním odpadu nebo s nepořádkem kolem popelnic i na jiných možných i nemožných místech obce. Z nich se vybírá těch 500 korun na občana ročně na ten sběrný dvor, tak prostě, aby se to té obci vyplatilo, a když ti občané to budou pěkně třídit a všechno to rozstřídí, tak se ten poplatek do budoucna by se nemusel zvyšovat. Samozřejmě občané tam mají všechno zadarmo. Za rozstříděný odpad může obec získat i malý finanční bonus a občané, kteří budou správně třídit, rozhodně hned tak své popelnice na komunální odpad nezaplní, mohou tak i trochu ušetřit. Se nám podařila získat zase dotace na biopopelnice, to znamená, že bychom chtěli, aby v každém domě byla umístěna biopopelnice, kde by se naučili samozřejmě zase občané třídit. To, že bio patří do bia, prostě komunál do komunálu a papír do papíru, všechno tak, jak to má být přesně.
podle těch předpisů a je potřeba, aby se zlepšil v obci ten pohled na to obec, aby ta obec byla čistější. Biopopelnice by se měly v obci objevit v průběhu letošního roku. Sběrný dvůr se ještě bude postupně vylepšovat a dobudovávat. Náklady na jeho pořízení byly ve výši 2 milionů 700 tisíc korun. Obec ze svého rozpočtu ale musela díky dotacím vyčlenit jen 400 tisíc. Doposud sběrný dvůr fungoval jen každou druhou středu. Nyní by ale chtěla obec provoz rozšířit. V Lužicích na Hodonínsku se mohli na Silvestra trochu ochladit. Vyzval je k tomu otužilec Antonín Krejčiřík, který si denně zaplave ve zdejším rybníku Cihelna. Výjimkou nebyl ani poslední den v roce. Na břehu vodní nádrže Cihelna v Lužicích bylo během silvestrovského odpoledne opravdu plno. Do vody se ale odvážili jen 3 otužilci. Jeden z nich, Antonín Krejčiřík, veřejné silvestrovské koupání sám inicioval. V tomto rybníku si totiž zaplave denně a tak chtěl v poslední den roku získat pro svou zálibu i další zájemce. Já jsem se začal otužovat před 3 rokama. Když jsem to začínal, tak začínal jsem plavat v tom květnu, červnu a první rok jsem to prodlužoval až do prosince. To jsem skončil, myslím, tak 18. prosince, poněvadž lužák mě zamrzl Cihelna, že? Tak jsem skončil, no a začal jsem plavat, až to zase rozmrzlo, to bylo nějak duben, březen, no a od té doby, je to 3 roky, co pokračuje už vlastně každý den. Když mě Cihelna zamrzne, tak se rozbiju díru na starťáku a v které plavu. Přestože je Antonín Krejčiřík ve svých 60 letech teprve otužileckým elévem, vyhrál na Štěpána závod v Břeclavské Dýi na 250 metrů. Do studené vody Cihelny s ním vlezli 2 odvážlivci, vytrvalec z Dubňan Pavel Huťa a ředitel Hodonínské obchodní akademie Miloš Procházka. Možná někdy před 20 lety jsem se trochu otužoval, a jinak od té doby ne. Jsem tam někdy taková studenější sprcha, ale bylo dlouhé léto a ta zima ještě v podstatě ani pořádně nezačala, tak jsem si to chtěl vyzkoušet. Plavci kupodivu nevylezli z vody s prázdnou. Podařilo se jim najít láhev s pohádkově vyhlížejícím vzkazem. My jsme vylovili vzácnou láhev, která má uvnitř letopočet 1911, prosinec, a nechal nám tady zprávu vodník Cihelňák. Rybník Cihelna totiž slaví z té výročí. Na jeho místě se od roku 1861 těžil písek na cihly a samotná vodní plocha vznikla v roce 1912, když byl lom zatopen. Rozsvěcování mostu v Kostelanech se stalo už vánoční tradicí. Kdo by však čekal kilometry elektrické šňůry se žárovkami, nepochodil by. Tady se svítí mnohem tradičněji. Rozsvěcování mostu v Kostelanech je velká událost, která téměř každoročně láká na břehy řeky Moravy značný počet nadšenců. I v letošním roce se, ač v trochu jiném termínu než normálně, lidé sešli, aby se přidali k rozsvěcování připravených svíček. Tato tradice v Kostelanech vznikla už v roce 1997. Jsme chtěli nějak oslavit to, že vydržel povodně a my to říkáme pokaždé, jako vzdát hold těm stavitelům, kteří se zasloužili o to, aby tady Kostelany měli ten most. Tak jsme to oslavili tímto způsobem, že jsme svěsili asi 400 zavařovacích sklenic s těmi svíčkami a 200 jich bylo tady na té mostovce. Tradice rozsvěcování mostu byla v loňském roce přerušena. Do té doby se svíčky rozsvěcovaly už 25. prosince, a to dokonce betlémským světlem. Letos se tady světýlka objevila až před poslední den v roce. My jsme neměli žádnou ambici velkou dělat to jakoby každý rok. Chtěli jsme akorát si udělat takový happening před těmi lety, ale protože lidi jako nám dali najevo, že se jim to natolik líbilo, že by rádi se to účastnili i vícekrát, tak jsme se rozhodli, že to budeme opakovat. Desítky světýlek rozsvěcují příchozí i více než 2 hodiny. Nějakou chvíli tedy trvá, než se na hladině Moravy objeví kýžený obrazec. Ten bývá ostatně překvapením i pro samotné organizátory. Nikdy nevíme, jak to dopadne, protože ten obrazec je každý rok jiný. Polovina je svěšená z té mostovky a polovina se zrcadlí v té hladině řeky Moravy. Hned u řeky se také příchozím skýtala možnost ohřát tělo teplým čajem nebo sladoučkým svařákem. Rozsvěcování Kostelanského mostu se tak mimo jiné stalo i skvělou příležitostí k poslednímu setkání s přáteli v roce 2011. Magazín Region je u konce. Já vám, milí diváci, přeji pěkný zbytek dne a brzy se na vás budu opět těšit u dalších pořadů Televize Slovácko.